V dnešním videjku se budu snažit vyupgradovat svoji farmu na úplně totálně brutální level. Dokonce se i pokusím najmout nějaký lidi, aby mi v té farmě pomáhali. No a pokud chceš, abych natočil další pokračování, nezapomeň hodit like a plásni tam samozřejmě ten odběr, je to zadarmo. Ale teď už jdeme do samotného videjka. Čus, jsem Švedika a dneska tady další videjko, dneska tady máme hru, která se jmenuje Farmland. V této hře se budu snažit udělat si svoji vlastní farmu, jak už jsem vám říkal. A jak si můžete všimnout, máme tady na začátek kompletně takovýhle miniaturní ostrůvek, ve kterém prostě se budu snažit tady nějak pořádně vydělávat peníze, vydělávat prostě, no, tady, víš, farmaři úplně kompletně, vidíte sami, jaká tady krásnětko zasazuju, krásnou nějakou obilovinu, nebo co to tady vlastně reálně máme. Teďko to krásně musíme zalejt, úplně ideálně. A jo, teď to jenom posekáme, takže úplně pohodička. A vlastně za to, co to vlastně takhle posekáme a sezbíráme to kompletně, tak my to můžeme potom prodat. Až na to, že v tuhle chvíli teda, jako jsem to teda prodal tady tím stylem, že jsem si někdy musel koupit část ostrova, takže zajímavý. A už mám 82 coinů, to já šílim, máte, začíná se tady docela rozjíždět. To jsem skoro ještě nic neudělal. Jako vypadá to zatím na začátek docela dobře, musím se přiznat, že jsem viděl právě nějaký videjka z toho a říkal jsem si, kámo, hele, to vypadá fakt dobře, docela bych si jako rád to i zahrál, takže jo, my se na to dneska mrkneme a pokud byste chtěli pokračování, hoďte samozřejmě like, jak jsem říkal na začátku. Teď samozřejmě máme tady ještě nějaký jako tady s tím kymácet, abych získal tady nějaký jablíčka, takže zatím asi dobrý. A ty jablíčka vlastně můžu takhle prodat a získám za to zase další peníze. A ty peníze můžeme využít na to, abychom si tady otevřeli zase nějakou další lokaci. A jo, tady dalších 20 dolarů, no vlastně dalších coinů, zase jsem to tady upgradeoval, paráda, dalších 25, ideál. Teď koukám, dokonce potřebujeme právě i nějaký ten land, ty krásy, takže ten bohužel tu chvíli teda jako nazbíraný nemáme. Kámo, worker! Takže hezký, to tady je to krásně hezký, tady naupgradeujeme, nebo sebrali jsme si teda prvního workera a máme tady workera, který mi automaticky bude neustále takhle tady řešit vlastně farmu, vlastně sami furt neustále bude tady takhle sázet nějaký jakoby plodiny, což je fakt skvělý. A já se o to vlastně nemusím vůbec starat, protože vidíte sami, on to takhle krásně i zaleje a potom to podle mě i sklidí, no hele, vidíte to sami, on to i sklidí a nemáme to i nazbírá, nebo to musím nazbírat já, nebo co on s tím vlastně rád udělá, když on takhle tady ho to teda nazbírá, takže rovnou prostě mám k němu přijít a jako on mi to teda dá, ne, já asi nejspíš musím někam do nějaký lokace, nebo já nevím, možná až jako nazbírá tu stovku, tak on to teda jako tam odnese, jo, fakt jako v tomto těžko říct. No, řešit to nebudu, doufám, že on teda v blízký době, on mi to teda nějak teda jako donese, ale pojďme upgradeovat tady to, tohle už to tam nese. Jak to tam táhne, vidíte ho tam, to je šílený, takže on mi tam evidentně nese stováka, takže super. Hele, teď už máme další lokaci, kde můžeme sázet rajčata, takže za mě úplně v pohodě, hezky to tady je samozřejmě zalejem, takže pohodička, zároveň to teda rovnou můžeme zase pokosit, docela zajímavé, že rajčata kosím takhle teda kosou, takže to bych asi nikdy životě jako nedělal, ale dobře. No já vlastně teďko teda bych mohl ty rajčata teda prodat, 156 coinů jsem za to dostal, seberem si samozřejmě ještě tady tu kukuřici, takže děkuju. Chtěl by to teda dalšího workera, když tak teda na ty rajčata, takže to bychom teda snad jako doufám jako v blízký době mohli feels needed, takže nemůžu, jak to mám masakra udělat, takže evidentně ještě potřebuji to tady nějak naupgradeovat, no uvidíme. No řešit to nějak jako extra nebudu, vlastně nechám to teďko tam na tom workerovi a my jdeme teda dál upgradeovat. Takže pojďme tady samozřejmě si sebrat tohleto, tady si samozřejmě sebereme další možnost, level up, ano, a tady další, ano, hele, tady máme slepici, která před mnou sice zdrhá, ale vlastně slepice mi bude dávat vajíčka, takže, já můžu i tady prodávat, takže cool, vlastně ty vajíčka já teda jako můžu právě jakoby tady prodávat, taky jste dostal další peníze a teďko potřebuji 900, kámo, no, to už je docela dost. Ale musím na jednu stranu fakt říct, že fakt mi teďko ta hra docela dost baví, musím říct, že to vypadá velmi dobře. Ježiš, mi tady najednou z ničeho nic lidí začalo pršet, takže velmi zajímavé, tím, že se mi začalo pršet, tak vlastně automaticky mi všechno vyrostlo, což je docela cool, až na to, že já jsem neměl nic zasazí, no, teda jako krom samozřejmě, počkej, co to je? Já můžu jim dávat skiny, tak to je cool.
Oh, tak to je mega, tak to jsem třeba nevěděl. Ale dobře, hele, za 2000 já můžu najmout druhýho workera. Takže já myslím, že můj cíl je momentální chvíli teda asi jako jasný. Potřebuju si nahrabat 2000, tady můžu teda posekat samozřejmě nějaký tyhle ty rajčata. 2000 si nahrabem, lose it, samozřejmě, nechci to teď v tu chvíli. A najmu si teda dalšího workera a doufám, že to teda prostě vyjde, abychom teda ještě tak mohli, aha, tak nevyjde, ale počkej, slepice, slepice, pojď sem. Ne, počkej, to není slepice, to je ještě jako kuřátko, ne, že tak přijde. Dobře no, počkej, tady můžu ještě za 12 coinů to upgradeovat, tak super. Další lokace, kterou můžeme tady mít, nebo další lokace, jakože další políčko, kámo, tak to je cool, takže máme teda další pole, nádhera, skvělý. V tom případě, již mám tady prase, kámo, ale dobře, to prase nic teda neudělalo, můžu prodat tady tohleto, děkuju. A hele, strom na ty, na jablíčka, takže pojď, sesypej to, děkuju, sice jsem z nich moc teda jako nedostal, protože to moc jako vědostný nebylo, ale tak jako nevadí. Tady mi prosím tě dej další kukuřici, no a jdem to teda kompletně asi všechno prodat, ať máme teda další prachy. Hele, tisícovka, tak dobrý, já bych tím pádem mohl ještě teda vydělat tu tisícovku další. A jo, koupíme si teda druhý workera, který by za mě teda něco jako dál teda tady dělal ty rajčata a nemusím se vůbec o to starat. Teďko trošičku nechápu, co se sakra stalo, ale mně přijde, jak kdybych tady měl nějaký jako vylepšený sazenice nebo něco takovýho. Takže jestli vám tak to bylo rychlý jak hovado. Tak já se fakt jako musím zeptat, ta kosa je velmi, velmi dobrá a hodně se mi líbí, ty kráso. Takže ta vylepšená kosa je úplně totálně mega monstrózní a je to prostě paráda. Je to prostě paráda. Hele, takže vidím to jednoduše, já teda prodám další věci, kolik dostanu dalších, 700 dalších mám. A v tom případě já tady jim seberu jim takhle tu kukuřici, nahrabem si teda asi ještě nejspíš teda i tyhle ty jablíčka, i když teda mám tu tady, tak nenahrabu si, no evidentně. 280 a mám možnost mít dalšího workera, takže ideál, pojďme ho teda koupit, děkuju, máme druhého workera, který mi teda bude dělat právě jenom rajčata. Takže prostě máme tady komentální chvíli jakoby volnost, nemusíme se prostě tady jako neustále teda jako zabývat tady těma věcmama ohledně toho, takže jsem za to fakt rád. Hele, další možnost, další vajíčka, děkuji, vajíčko. A vidím to jednoduše, já mu tady teda pomůžu s tím kácením, takže čau kámo, pomůžu ti, protože já potřebuji v tuto chvíli teda nějaký peníze, abych teda mohl to tady takhle krásně zase zupgradeovat. Takže hele, šup, a co to bude? Další pole, tak jako cool, jestli on tady bude pracovat taky na tom, tak já si myslím, že za to jako je to fakt jako ideál, pojďme tady takhle ještě pocákat, děkuju, a rovnou to hezky pokos, počkej, co jsem to dostal, dobře, zlatá podkova, to bych nečekal. Další 270 coinů, to je za mě ideál, takže můžeme to tady rozšířit, aby teda měl možnost mít tady další rajčátka. V tom případě, jakož mu tady teda odchází, tak já mu to teďko tady pokosím a hezky si seberu hezky penízky, protože tady mám jednorožce. No, občas teda fakt jako nechápu. No, nevadí. Hele, máme teda dost peněz, takže bychom teda mohli buď to upgradeovat tady, to za 2000, to se mu se toho nechce, protože je fakt jako hodně peněz, takže na to asi v tuto chvíli teda jako kašlu. Pojďme spíš tady takhle tady dát tyhle ty peníze, ano, hočkej, pokosíme mu to tady taky, pomůžeme mu, prostě já mu rád pomůžu, aspoň já získám další peníze, ideál. A 400, ideál, dobrý. A hele, tak já půjdu teďko v tuto chvíli sem, protože máme teda přes 1000, tady můžeme prodat ještě vajíčka. A dáme to teda peníze asi sem, uvidíme, co se nám tady otevře, ano, zase rajčata, jasně. Ještě mám 600, tak to můžeme dát sem. Tak uvidíme, co se otevře, no vlastně nic moc, jenom tady se mi teda otevře asi nejspíš nějaká další barna, takže to by mohlo být celkem fajn, si myslím, no uvidíme, těžko říct, já bych to teda dal tím směrem, takže jo, hele, pojďme tady dát další rajčata, takže šup, hezky to tady teďko dej, úplně totálně všude, děkuju, hezky to tady i zalej, zase úplně všude a zase to pokos. Já si myslím, že když bychom šli tady dolů, jakoby sem, tak na 100% by tam byla vlastně jako další pole, tady právě pro ty rajčata, nic víc, nic míň. No já si myslím, že teďko mám asi dostatek peněz na to, abychom to tady teda krásně vyupgradili, ale koukám, že nejspíš jako jestli tady ta barna náhodou bude někde nahoře, no těžko říct. Pojďme to teda tady upgradit, doufám, že ne, 13 coinů kámo, děláš si legraci.
si děláš fakt srandu, ne, hej. To je úplně napěst, úplně totálně, dobře, tak já tady teda ještě pokosím tyhle ty rajčata a zajdeme asi nejspíš teda nahoru, protože nejspíš tam bude docela dost věcí, takže bych teda ještě tam zašel znova. Hele, tam dokonce bylo i full něco, tak to jako ne, kámo, to nesmíme. To nesmíme, jako tady prostě nechat, aby jsme jako tam prostě se mi ztráceli peníze, když to tak vůbec řeknu. Dobře, tak upgradeujeme to tady. Oh, ranch? Ojojoj, takže my tam budeme mít ranch, jo? Tak to bude dobré, podle mě, tak uvidíme, já jsem celkem ráno zvědavý na to, co je sakra tohleto? Počkej, try a bonus pet for 1 hour. Já nevím, dej barns, coins, pick me, já vezmu kočičku, ať mám i o 25% více peněz, jo? Tak doufám, že to tak jako dopadne, no. Jestli nebudu mít víc peněz, kočko, tak si mě nepřej, protože prostě já potřebuji více peněz a jestli ty mi tady prostě nedáš více peněz, tak tě napíchnem na rožeň. Ale teda musím říct, že jsem se teda docela dost posunul ode dneška od toho začátku. Když se tak vlastně ve finále vezmem, tak jsme měli úplně takový strašně malinkatý místo, kde jsme v podstatě jako něco tady vytvářeli, jo. A teď jako v tuto chvíli si všimněte, jak to tady máme obří, protože to je šílený. Jinak by the way, já bych měl teda asi nejspíš upgradenout tady tuhletu barnu, tuhletu celou, no, to, co tady místo, no, chápem se. Protože fakt je to docela dost malý, takže díky bohu za to, že teďko to tady máme takhle jako vylepšený. Jinak já teda půjdu teda samozřejmě prodat další věci, děkuju, 1500 jsem z toho teďko vyhrabal, no to je docela hodně dobrý. A v tuto chvíli mám 2,5 litru, kterých my můžeme teda nějak jako tady nějak jako prostě investovat do něčeho, jo. Takže, do čeho investujem? Já bych to viděl možná asi sem, i když tady bude teda podle mě další pole, no, samozřejmě jak jsem si myslel, dobře. Potřebuju ještě minimálně další 3 políčka, abych mohl teda tamhle nahoru, Takže něco levného bych potřeboval, ale vůbec reálně nevím co. To je to nejhorší, jo, prostě tady už nic moc levného teda jako není, jo. Kdyby tady bylo prostě něco levného, tak neřeknu, ale tady vůbec nic prostě už není, jo. Takže 2000 asi budeme muset pomalu jistě investovávat tady do tohohle, protože nic jiného mi nezbývá. Musíme prostě investovat, jinak jsme v řiti. Můžu třeba upgradeovat i ty workery nějak? Počkej, dokonce tady ještě něco neostává, jakhle bude, ty gráso, to docela dost velký, tyjo, hustý. Nevím, ty gráso, nevím o tom, jestli bych teda mohl ty workery i nějak upgradeovat. Já vlastně tady to vidím za 4 nebo za 3000, no tak to je docela dost teda, jo. To se mi teda do toho vůbec nechce, protože to mně přijde, že je strašně moc. A jako asi to fakt jako upgradeovat teda za tolikhle peněz fakt teďko v tuto chvíli nebudu, protože to fakt hromada, nemám tolik peněz prostě jako jen tak, jako že bych mohl si říct, že no tak investuju, nazdar, jo. Ne, kámo, fakt ne. Hele, tak schválně, co tady bude? Máme, ježišma, tak to je fakt divný, kámo, můžu dělat mlíko, to si děláš legraci, ne? To si fakt děláš srandu, že takhle můžeme dělat mlíko, to je šílený. OK, ale hlavní je, že máme mlíko a můžeme prodávat mlíko a teď jsem fakt ráno zvědavý, za kolik teda to mlíko budeme moci získávat, protože fakt teď nevím, jako, hele, očkej, že vezmu ještě slepici takhle a OK, 1000, tak to zase na jednu stranu docela jde, to je docela dobrá cena teda, to se přiznám, že je fakt dobrý. No dobrý, já si tady teda asi posázím zase nějaký takhle hezký rejčátka, ať vydělám nějaký peníze, ať můžeme zase víc upgradeovat. Tak jako snad 5000 jako budu moc investovat tady do něčeho, protože jestli ne, tak už jako fakt ráně nevím, no tak uvidíme, 6 litrů mám teda, dobře, no. OK, takže to nejlevnější, máme teda tady, OK, další kráva, easy, takže šup, musí udělat krávu, rychle, rychle, skvělý, máme mlíčko a další lokace je teda levná tady, takže beru, děkuju a tím pádem bychom měli být schopni už teda získat ten ranch, který je teda za 13 litrů, no, takže to je fakt velká částka, protože je sova nějaká nahoře. Looks like you are lost, there is more affordable land west. Aha, mám vážně, přišla nějaká prostě tady sova, která mi řekla, že ne, kámo, hele, prosím tě, pro tebe bude lepší, když půjdeš třeba na to. A když nic není, to nahoře myslej, aha, že půjdu prostě na západ a tam spíš teda jako něco koupím, to bych mi teda fakt jako nenapadlo, že přiletí sova a prostě bude mi tady dávat rady.
Ale jako reálně má pravdu, no, prostě jako jsou tady daleko lehčí, jednodušší věci, které můžeme koupit, a ty jsou tady právě takhle nahoře, než za 13 000, takže to ještě tak koupíme příště někdy. Ale nicme, tady máme teda další lokaci, takže šup, ok, další slepička, která, ano, která vám tady teďko nic nedává, to je fakt skvělý. A další je něco tady nahoře za 2000 zase, děkuju, takže jenom nějakých, no, 1300, mám to. A už bych to měl mít teda na peníze, abych to tady teda nějak jako udělal, tak schválně co z toho dostaneme. Co bude tady nahoře? Nic. Super. Jenom ty diamanty. To chceš. To fakt chceš, kámo. To fakt je skvělý. Co vůbec můžu kupovat tady? To je všechno teda za peníze, jasně free chesta. Oh, 3000. Tak dík, nice. Tak aspoň můžu otevřít další lokaci. OK, otevři to, dělej. Oh, další pole na rajčata. Wow. To jsem fakt nečekal, kámo, to je fakt skvělý, to prostě chce každej prostě, já jsem chtěl něco jinýho, fakt jakože jinýho, a ono prdlajs, no, co se dá dělat, no. 1500 mám, tak 1500 možná využijeme na to, že bychom teda koupili teda další ještě lokaci, tady takhle hezky vpravo, a si to nedám teda celý, ano, jsem chtěl podotknout, ale máme nějaký peníze, takže za mě ideál, počkej, já vezmu jabka, ty tady se třepem, onem, děkuju, 7 jablek, no, málo, 170 coinů, a já bych teda ještě prodal samozřejmě zase ty vajíčka, sice mám teda jenom dvě, ale tak jako, i to se počítá, že jo? Dobře, další 4, takže hezky to prodám, děkuju. A já myslím, že asi v tuto chvíli teda jako asi ideál na to, že bychom to tamhle teda šli asi upgradeovat, ne, já potřebuji přesně 500. To mi nikdo neřekl, boha. Dobrý, už mám přes 800, takže úplně pohodička. Co to bude? Au, další vajíčka, jo, skvělý. Nahoře 2500, takže já jdu rychle ještě udělat nahořejšek. Hele, 5 litrů jo, 5 litrů kámo, to prostě musíme tady něco koupit. Vidím to na dvě lokace, tady tu nahoře i tu vedle, takže to bychom mohli dát si myslím jo. Potom tady by mít nějaký letadlo, hustý, je a můžeme už konečně dělat slunečnici. No sláva, tak jsem si odemkli teda novou věc. Teď jsem se osobně zvědavý, jestli tu slunečnici, jako jestli s ní dostaneme více peněz, předpokládám, že asi ano, ale těžko jako říct, musíme to vyzkoušet, takže pojďme sebrat teda 370 kukuřice a... Jo, počkej, já potřebuji workra? Ne, počkej, aha, jsem demen. Počkej, ještě uděláme tu, uděláme krávu, rychle. Vycákat krávu, dělej. Ježišmarja, dobrý, máme mlíko, easy. A nemám to kouknout, počkej, vezmu ještě tady tyhle věci z barny. Děkuju, tyka, 150 dalších, no tak ideál. Ale tak teďko bude mi hodně peněz. To bude hodně peněz. Počkej, 37, kde mám to vůbec prodávat tím pádem, tu ne, kukuřici? Asi tady? A, slunečnice se prodává tady. OK, tak aspoň to vím. No, vidím to jednoduše, asi to vidím na to, že bychom teda ještě koupili poslední věc, a to je asi spíš teda tady, takže abychom to takhle hezky měli udělaný. Ano, hele, máme tady teda další lokaci, kde máme teda další rajčata, takže docela fajn. OK, já vidím to asi dneska na to, že bychom teda to tady asi dneska jako už jako zastavili. A když tak budeme pokračovat příště, musím říct, že tady ten farm life mě hodně baví, takže pokud fakt chcete pokračování, hoďte like, jsem říkal, a uvidíme se někdy příště. Zatím, čus.